Pardon, musím tady. Tak já mám stejné otázky pro všechny hosty. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show na Krause? Tak začín. No krásná, my nám akorát vyšlo CDčko, tak se na to moc těšíme a byli jsme rádi, že to můžeme takhle vyníst do světa. Takže jsme byli moc rádi. Já jsem měla rozpět, jsem ho dlouho neviděla a byla jsem tady naposledy, když jsem se vrátila z Indie, to bylo to nějaké 12-13 let nebo kolik. Takže jsem se těšila, protože mám ho ráda, mám ráda jeho humor, takže jsem byla potěšena. Máte představu, na co se asi Jan Kraus bude ptát? Já nemám nikdy představu, asi nechám překvapit. Taky se nechám překvapit. Kdybyste si role vyměnili s Janem Krausem, tak na co vy byste se každý jeden z vás zeptal jeho? Jako takhle? Jsi šťastný, Tomičko? Ne, Jana Krause. Jana Krause, jo takhle. Jestli je něco, co vás na něm zajímá. Jedničku, jste šťastný? Dobře, poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Ne, já se těším na lidi a těším se na povídání si. To je celý. Já se taky moc těším. Super, díky moc, ať se večer vydaří. Děkujeme.